Dobrý den, vítejte u dnešního videa na téma Autodesk Inventor a hlavně si v něm ukážeme, jak si můžete uložit nějaký vlastní díl do obsahového centra. Jako první si zkontrolujte, že máte knihovnu nastavenou a vytvořenou pro čtení a zápis. Můžete se přesvědčit, jestli máte vytvořený správný parametry, jako délku, šířku, vytvořený rozvin a jako další si ukážeme vytvoření i součásti. Můžeme si odmazat nějaké sloupce, tak, aby nám tady zbyly hlavně ty, které chceme definovat. A co je nejdůležitější, nastavíme si je jako sloupec uživatelských parametrů. Díky tomu při vkládání budete moct určovat celkovou délku a šířku. Nyní přijde to nejdůležitější, a to je vytvoření vlastní kategorie. Díky vlastní kategorii si budete moct nadefinovat, jaké parametry to obsahové centrum po vás bude při publikování součástí chtít. My si tady nadefinujeme délku a šířku a nezapomeňte, že abyste vytvořili vlastní kategorii, budete si muset nastavit zobrazení knihovny na knihovnu, kterou máte pro čtení a zápis. Délku máme, nyní si vytvoříme ještě šířku. Jak vidíte, typ dat je reálný a jednotky jsou v milimetrech. Nastavili jsme zde také, že chceme vždycky a požadujeme při publikování součástí, aby byly délka a šířka vyplněny jako parametr. Nyní už si můžeme publikovat naši součást do té naší kategorie. Jak vidíte, chce to po nás právě naše parametry. Zde si určujete, jaké parametry chcete nastavit při každém vložení té součásti z obsahového centra třeba do vaší sestavy. A ve chvíli, kdy to publikujeme, můžeme se přesvědčit v editoru obsahového centra, že máme tady jeden řádek vytvořen a nyní už si uděláme jenom nějaké úpravy, co se týče vytvoření už specifického dílu. Můžeme si upravit třeba file name, tak, aby se nám to správně uložilo při vytvoření. A jako další si zde můžeme, ještě jsem zapomněl vlastně, publikovat nebo změnit materiál. A tento materiál si zde nastavím třeba na nerezovou ocel. Protože máme jenom jeden řádek, nebudeme moct vybírat z těch jednotlivých rozměrů. Máme tady nastaveno, že ten třeba i velikost plechu máme pořád jedničku. A nyní, když si zkontrolujeme, že vše je v pořádku, tak pravidlo plechu máme 1 mm. A délku, šířku si nastavíme. Pokud si to vložíme jako běžný, můžeme si nadefinovat vlastní název a uložit si to do svého pracovního prostoru. A pokud si vložíme do sestavy naši komponentu jako standard, tím, že jsme si vytvořili rozvin už předem, tak ten rozvin budeme moct použít. Pokud byste ten rozvin tam před publikováním neměli, tak nemůžete do standardního dílu dělat žádné další úpravy. A jak vidíte, rozvin plechu funguje bez problémů. Děkuji za pozornost a pokud se vám video líbilo, nemusíte se bát ho lajknout.